Vzali jsme si to nejlepší z dlouholeté tradice, přidali nové nápady a v roce 2001 založili chovatelské družstvo Impuls. Díky společné práci chovatelů a jasné vizi se naši býci zařadili mezi špičku českého strakatého plemene a inseminační stanice býků Bohdalec mezi nejmodernější provozy v oboru. V roce 2020 jsme naše šlechtění opatřili ochrannou známkou Milksim, pod kterou míří inseminační dávky nejen do českých stájí, ale i do chovů po celém světě. Využíváme digitální technologie, které nám umožňují precizní sběr dat s vysokou automatizací a efektivitou práce našich techniků. Všechny důležité informace o vašem stádu máte díky naší aplikaci WebScot pěkně na jednom místě a výběr těch nejlepších jalovic je doslova hračkou. Aplikace nabízí velké množství funkcí a nástrojů pro sběr, analýzu a vizualizaci všech dostupných dat. A to není vše. S našimi vyspělými senzory máte přehled o reprodukci a zdraví zvířat jako nikdy předtím. Naši inseminační technici dokáží pomocí monitorovacího systému zjistit říji a určit březost dříve, než vkročí do stáje. Službu inseminace jsme díky tomu vylepšili a posunuli na zcela novou úroveň. Naše šlechtění je postaveno na družstevním principu, dlouhodobé vizi a inovativních postupech. Chovatelům nabízíme veškeré služby spojené s reprodukcí a šlechtěním českého strakatého skotu za využití nejnovějších poznatků a technologií. Chovatelské družstvo Impuls. Prémiový český strakatý skot. www.hdimpuls.cz